Ahoj, ahoj, já zdravím všechny příznivce mého kanálu a dneska zdravím všechny příznivce železnice, kolejí a hry Sim Rail, protože jsem tady s dalším videem a jsem tady s Traxem tentokrát ve dne. Bude to jízda sice pozdě odpolední, ale za světla. No a dáme si tedy, jak jsem říkal, nějakého toho Traxe a podíváme se, co tady konkrétně máme s Traxem k dispozici, takže já si to tady zkusím někde najít a proklikat. Tohle ne, tohle taky ne. Já si úplně nepamatuju, jak ten Trax má označení, která to byla. Byla tady ta popiska. Jo, tady, tady, takže PXE. No, a to jde, to je do Katovic nebo z Katovic do Varšava schodně. Tam by se mohli mít i nějakého živého dispečera. Proč ne? Co tu ještě máme? Jako další takové označení tady nevidím, ale ještě nějaký Trax tu bude. Jo, nákladní Katovice. To nepřečtu úplně. To jsou delší scénáře s nákladním. No, já bych chtěl zkusit, jestli by, protože je čas takový, kdy je docela možné, že budou dispečeři na stanovištích. Pojďme zkusit tady to. Sice je to 28 minut, ale to nevadí. A je to osobní, jo? Takže vlastně moje první jízda s Traxem, který potáhne osobní vagóny, který nepotáhne nákladní, takže si to aspoň tedy můžeme vyzkoušet, jaké to je. Tedy vyzkoušet si ten rozdíl, když táhnete nákladní vagóny a když táhnete takhle osobní, vidíte tady za sebou. Není to ani krátký vlak, ale na druhou stranu zase není ani tak dlouhý. No a stojíme na stůj, tak doufám, že tady nebudeme stát úplně nějak dlouho, že se brzy rozjedeme. Tak já ještě dělám pár foteček, ať máme co na náhledovku. No a pojďme se na to podívat. Vypneme si autopilota takzvaně a půjdeme se trochu seznámit s mašinkou, v jakém ji máme stavu a aby jsme byli připraveni. Tady máme otvírání dveří, to dneska můžeme potřebovat, pokud v našem scénáři budeme projíždět nějakou stanici, kde budeme nakládat a vykládat cestující. Tak, tady máme tedy kontroler, dáme si ho zatím na nulu. Tady to máme jak? Tady bychom to mohli dát do jízdy, ať jsme připraveni. No a co ještě tady máme? Zkusíme vysílačku. Eventuálně, kdyby tady byl AI dispečer, tak slyší na základě volání vysílačky, pak si eventuálně vyzkoušíme spojení s živým dispečerem, pokud by tady byl. To jsou stěrače. Tak. No. Dobrý. Já myslím, že sběrače nahoře máme. Když se dívám do toho jízdního řádu, tak máme tedy zřejmě nějaké zpoždění, nebo akorát to tu nepíše, protože my máme jet do Plichovic. Tam by se měli mít 17.31 a máme 17.59 aktuálně, jo, takže zpožděníčko. Patrně jedeme nějakým Eurocity, ty mývají velká zpoždění. Většinou je naberou na hranicích, co jsem tak slyšel, nevím, jako do jaké míry je to pravda, ale nejednou, když jsem cestoval vlakem a byl jsem tady kolegáček, byl jsem někde na nádraží, čekal jsem na svůj spoj, tak u Eurocity svítili zpoždění hodina, dvě, dokonce jsem viděl 3,5 hodiny, jedno zpožděníčko, takže tady nějaká, dejme tomu půl, tři čtvrtě hodinka, není úplná katastrofa. No, zatím se tedy nikdo neozývá, ani s
dispečerského stanoviště, že by byl nějaký, jak já říkám, skutečný živý dispečer. Já si jenom zkusím, jestli nebude potřeba si pohrát ještě s nějakou připraveností mašinky, jestli nám to půjde do výkonu. Jo, půjde, honem to musíme zase stáhnout, ať neprojedeme červenou, ať neprojedeme stůj, tedy správně řečeno ve správné terminologii. Tak, pro jistotu jsem to zatáhl, protože nerad bych hned na začátku, ještě jsme se ani nikam neposunuli, nerozjeli a už bych tam měl stůj, projeté stůj, což by nebylo úplně ideální. Pojďme se podívat teda, jestli tady není nějaký skutečný živý dispečer. Projdeme si to, myslím, že ty Olšamovice, že ty jsme jako projeli, jako náš vlak, my jsme si to převzali až za Olšamovicema, ale tím pádem by se měli být stále v dosahu Olšamovic, takže pojďme si zkusit spojení, jestli pořád jsme v doslechu a dosahu Olšamovic. Tady vlak PXE 223034, zkouška spojení. Tak, přeci jenom je tam dispečer, sice ne na mikrofonu, ale píše ano, slyším. 223034, díky za potvrzení, stojím na stůji, tak jenom jestli se umělí, díky. No, 2034, děkuji za informaci. No, takže to znamená, že si tady 5 minut ještě postojíme. Já teda v tomto případě zřejmě asi udělám střih a posuneme se do okamžiku, kdy tedy už budeme těsně před odjezdem. Vlak 223034, rozumím, děkuji. No, doufejme, že tedy už pojedeme, protože měl jsem, a výborně, už to tady máme, takže můžeme vyrazit. Zatím tam máme 60, takže nebudem to samozřejmě nijak hnát. Myslím si, že naši cestující už jsou taky rádi, že už zase jedeme. Vlak 22:30:34, rozumím, děkuji. Si tam dá 60, já nejdřív si zkusit udržovat rychlost. To by mělo fungovat tak, že by nám to mělo držet rychlost, na které jsme, ano, to je pravda. A teďka si tam já zkusím hodit tu, jo, teď jsem zase dal moc a už jsem na 140. Takže ještě postupně jednou, pomaly pěkně si to, no a zase jsem, nevím, já prostě tady s tím tempomatem trošku bojuju, takže budu to dělat zatím přes tu páku, potřebuji na 60 a už by to mělo jít výborně. Takže po menších zmatkách můžeme tedy v pohodě sledovat cestu před sebou. Jo, ještě jsem si pohnul s mikrofonem mezi tím, tak jste mě možná teďka
hůř slyšeli a už by to mělo být, doufám, lepší. No a díváme se tedy, jak to máme. Máme tady oznámení traťovky 160, uvidíme, kolik nám to umožní. Přiznám se, že takhle s Traxem, který táhne vlastně osobní vlak, tak nevím, do jaké míry, jak rychle jezdí. Ale zatím vidíte, stále máme tu povolenou 60, takže prozatím žádná větší rychlost není a tak dlouhou soupravu úplně nemáme. Je to pár osobních vagónů, ale není to žádný extra velký náklad. A vidíte, máme 140, tak a to je ten okamžik, kdy můžu konečně to cvaknout klidně až na konec. Ano, teď máme těch 140, takže to je ten okamžik, kdy se dá využít tady ten tempomat, to zmáčknutí té maximální rychlosti, protože nám to krásně nastaví na těch 140. No a pojďme si také zvýšit výkon. Vidíte, že další stanici Plichovice máme za 16 km, takže času máme dost. Můžeme to pořádně rozjet. Vidíte, nastavena maximální rychlost, čili páka úplně na skle, abych tak řekl. No a vidíme. Tak, teď jsem zkoušel jednu věc, a sice tu, že když to mám na tu maximální rychlost, tak ono mi to s tím výkonem jde klidně k 80 a trakční proud je kolem 1500, takže zřejmě to nevadí. V Plichovicích nemáme zastávku a vzhledem k tomu, že tento scénář je na půl hodiny, tak zřejmě nebude úplně s dojezdem do cílové stanice, i když možná ano, protože no, uvidíme. Ale celkem je možné, že budeme zastavovat až v cílové stanici, kde budeme vykládat cestující. No, já jsem tento scénář, tuto cestu ještě nejel, takže pro mě premiéra, pro některé z vás možná také, někteří, kteří s tím rail jezdíte, tak pro vás třeba ani ne, už to třeba znáte, obzvláště vy, kteří máte rádi Traxe, protože, jak jste viděli na začátku, ve výběru menu, tak vlastně z Traxe můžete jet buď nákladní, anebo tady tuto osobní tráť a ta s osobními vozy. Vypadá, že je tam jenom tato, takže pokud někdo rád Traxem tahá osobní vozy, tak asi tuhle tu trať zná potom už jako své boty, že ji jezdí častěji. Já jsem zvědavý, jestli já se dostanu někdy do situace, že řeknu ano, tuto trať znám, jak své boty. Vzhledem k tomu, že já většinou potřebuju, a znáte to i ve farmingu, nebo třeba ve SnowRunu, tak já si dané místo potřebuji projet minimálně třikrát, abych si aspoň část zapamatoval. Takže z tohoto pohledu bych musel opravdu si říct ano, týden budu jenom jezdit vlakem a budu si vybírat jednu stejnou trasu nebo dvě stejné trasy, budu je střídat a budu se je učit, ale ono to zase není tady úplně tak potřeba. Je fakt, že když jsem dřív hrával Bus Simulator ještě na PlayStationu a hrával jsem opravdu denně několik hodin klidně, tak pak jsem už to znal jsem tu linku, znal jsem, kde je jaká díra ve vozovce, takže ono všechno se dá naučit. Ale zase tady v Simrailu se mi líbí ta rozmanitost, že je tady toho tolik, že vlastně pokud chcete si vybírat a jet po každé něco jiného, tak můžete, že to není o výběru ze dvou tratí a ty musíte jet, teď myslím ve smyslu nějakých dvou úseků a nic jiného. Takže
Je to fajn, že i v předběžném přístupu už máme takový výběr. No a o výběru lokomotiv už ani nemluvě, že? Tak, uvidíme, co nás čeká za kilometr. Zatím předešlá výstraha byla v pohodě. Měli jsme tam opět volno. Vzhledem k tomu, že nám dispečer vlastně napsal, že máme průjezd, máme, jak to tam psal, postaveno, můžete pokračovat. Měl jsem pocit, že nám psal dokonce kam, ale to jsem si asi spletl. Takže vidíme, každopádně, i kdyby nám napsal, máte volno až do Plíchovic, tak to stejně musíme sledovat, že je to jasné. No a vidíte, už tady máme za 2 kilometry stůj. Takže já to radši stáhnu teďka. Už tam máme teda zase, tak dobrý, můžeme zvýšit. Protože už tam máme zase možnost jízdy, sice s nějakou podmínkou, ale zatím není vidět jakou. Já, co se trak se týče, tak jedu s osobákem poprvé, takže spoustu věcí zase se musím postupně naučit. Řídící pánka, vidíte, to tady vidím prvně. Odemknutí bočního panelu, rychlobrzda. Je fajn, že je tady ta rychlobrzda, že člověk ji nemusí nikde hledat. Tak co nám tam skočí? A opět stůj, tak uvidíme, no. Takže zase to jdu to stáhnout. Já to radši budu stáhnout na nějakých 80 km, aby jsme to pak ubrzdili. No, vypadá to, že tam bude stůj. Ne, už je tam zase možnost jízdy. Takže super. Já si tam znovu hodím tempomat alias omezovač, teď se mi kousla hra. To je nepříjemné, ale stává se to prostě. Přece jenom je to předběžný přístup. Tak, tady nám to trošičku dělá zabezpečovací systém, ale je dispečeři zajímavé, protože se nám tam neustále střídá to stůj. No. To brzdí, teď to nevypadá, že by to chtělo. A škoda, tak jsme ztratili připojení k serveru. Tak, tak jsem měl konečně radost, že pojedeme s Traxem nějakou tu osobní dopravu a vidíte, jak to dopadlo. No, můžeme zkusit ještě se podívat, jestli šlo pouze o restart serveru, anebo byla chyba třeba na straně mého internetu. Aha. No nicméně vidíte, čím to tedy bylo způsobeno. Takže dneska takové trochu zvláštní video, protože vlastně jsme na začátku stáli, poté, co jsme dostali volno, tak jsme chvilku jeli, no a pak tedy nám byla jízda ukončena. Takže co se dá dělat, ale není to určitě poslední video na mém kanále. Já doufám, že se vám i takovéto video trochu netradiční líbilo a já slibuji, že příští video bude opět s Traxem a zkusím s Traxem vzít
opět osobní přepravu, jestli bychom se mohli posunout trošku někam dál, aby jsme si to více užili. Každopádně já vám děkuji za zhlédnutí, budu rád, pokud dáte pod video lajky, pokud dáte komentáře, abych věděl, že jste se dívali, že se vám to líbilo. Kdo nemáte odběr, určitě ho tam dejte, moc mě tím potěšíte. Poděkuji všem odběratelům, kteří své odběry stále drží. Děkuji vám za přízeň, popřeju vám, ať se vám daří v Simrailu, ať se vám daří ve všech hrách, které hrajete, a těším se u příštího videa zase. Ahoj!